Takže čau lidi, dneska si tu zahrajeme Granny. Ano, sliboval jsem vám to už měsíc, že udělám všechny díly, prostě jako udělám všechny díly, ty vypadni a jdeme na jedničku. Jednička je velmi easy pro mě, takže... No, ta hudba. Ok, máme tam hned knihu. Jo, ne, basementu. Ok, kogli, ok. Zapomněla, kde jsem, nebo co? OK. Víte, jo. Já už jsem našel pár přítáno, takže jsme to taky možná viděli. Tak a co je tady? Takže tam u tohohle je podle mě nalouno. Jednička, OK. Kovy, OK, další. Kaki, OK, nice. To zatím se vedem dobře. OK, takže máme všechny kovíly, teďka musím na jenom plihovský. A plihovský asi bude u toho velkého pavouka. Tuka půjde jenom pro kárky. Okay, co tam je? Máme tam hammer, let's go, se jsem myslel, že to bude taky u toho velkého pavouka. Tohle, že tady bude playhouse-ky. Nic tady nebylo. Oh no. Tak. OK, lidi, musím dostat hammer zpátky. Já jsem zapomněl, kam jsem ho hodil. A to je to spadlo. Lidi, to bylo ofost. Tak nic. OK, 5 minut a začím se hodně dobře vedeme, jako musím říct. Tak. Ne, už jde, už jde, už jde. No nie jsem tady toho našel, no. O, kot! Takže ji přivolám sem, ok, to bylo divný. Ok, takže teďka potřebuji jenom master key. Cutting pliers a padlocky. Tady je hammer. No vlastně já jsem to tam hodil, protože jsem našel pár v shotgun. A můžu rovnou tak z takhle. A cutting pliers by mohl být tam nahoře. A já se ani nenašel weaponky, to bláho. Máš tady, tady, ou, oh. Ou, oh, cutting pliers jsou tady. Mám potřebuji na birdseed. Nice. Ten poslední part, vím asi kde bude. On bude tam úplně nahoře. Tak. To bylo takhle rychle, jo. Ona mě viděla, já vlastně nemám... Oh, poslední pasel, please. Please.
A proč se mi to laguje? To mi jebá! Gren has revived bonus day in the house. No, něco schodila. To si děláte srandu, ty blaho, ještě... Ty blaho, ještě, že byla takhle daleko. OK. Že ona sem půjde. O, tady je. Tady jde tygr, nebo... Ne, ona to schodí! OK, tak ne. OK. To je všechno. To udělal zvuka mega potichu. No já si myslím, to byl mega potichý zvuk, ale... Wow. Za to jsem se nikdy nepodíval. Ježíš, nesměj se. To si děláte srandu. Já nemůžu najít weapon key, ani nevím, kde je. Tamhle je safe key, tamhle, ale... To potřebuje cutting pliers, já nevím, kde jsou cutting pliers. Bird seed, nebo weapon key. Vůbec nevím, kde jsou. Já jsem se nepodíval. Do koupelně jsem se nepodíval. Tak tady stejně nic nebylo. Takže já se musím k velkému pavoukovi. Tak to můžu obejít, já vím, kde je kniha, takže... To si děláte srandu. Tam byl celou dobu? Ahoj, nemůže se tam dostat, že jo? Jo, ona ví? A máme cutting pliers, nice. To slyšela? Já jsem se nikdy životě neuvěřil, že si tohleto slyšela. No to je jedno. Stejně dáma vyšla sem, že lidi potřebují padlock key a master key. Master key podle mě, padlock key nebo master key bude... V tom playhouse nebo master key nebo padlock key bude tady. A já vůbec nemůžu najít weapon key. Možná ten weapon key bude v sejfu, uvidíme. To byl takovej risk. To si dělá... OK, no tak máme naši první smrt. Co si myslíš, že to dohrál na první den, ale tak nic, no. Kniha je pryč. Jsem blbej, nebo tam byla ta kniha, nebo nebyla? Takový pocit, že byla, já jsem asi vzal, někam jsem ji hodil. Jo, aha! Fuj, jsem se lekl, já... To si děláte srandu. Jak se to tam dostalo? OK. No já to vlastně neslyší tohleto. By měl lézt. Tak si kouku počkám, až doleze. Tohle už je poslední. Jo, vůbec kam chtěla jít, jako. To mě jako zajímá, kam chtěla jít. Chtěla čekat u dveří, až uteču, nebo... Nikdy nezjistíme.
OK, tak to se trošku bublo. Bau. Wow. Mega scary. Mega moc. Really? Part of the shotgun, OK. Oh my god. Našla si mě, oh my god. Tak nic. Ale vyzkoušel jsem to. Tetris už neudělám. Haha, you can catch me. To je smutný, co? To je fakt smutný, co? Že mě nemůžeš chytit. OK, takže to byla jednička. OK, tak jako vyzkoušíme, jako možná tam něco bude, jako. Běž, běž, běž. Bye, bye. Fuj, OK. Tak když na to otevřu, tak ona sem vejde. Máš krásnou nožičku. Ty víš moc dobře, že se tě otevřu ty dveře. Ty víš moc dobře. Jak víš, že jdu otevřu ty dveře? To je určitě ve tom tí. To bylo tak, ten special key byl teda trošku těžký jako dostat. Trošku. Ne, hodně těžký. No tak středně těžký. Tak jde sem. Jo, to máme na to fakt minutu, jako. OK, přišel, až ti zabiju, tak zkusím udělat toho Teddyho. Zkusím ho udělat. Já si věřím. Zkusím ho udělat. Playhouse. To je super, že tam já zbavím playhouse, jako. Konemknout. Tak jsem zvědavý, co tam bude. Master key, OK, takže víme, kde bude padlocky. Padlocky bude u toho pavouka, to je jasný. O, to já jsem ještě neschodil. To dělá tak divnej zvuk, ty bláho. OK, nice. Uhni, tak. OK, teďka to už natáčím půl hodiny, takže... Super, no. OK, takže máme slendrinu. Dnes, choď. Schoď to. To si děláte srandu. Jo, ty jdeš ještě do toho, jo. Já ti říkám, aby se schodil. Ne, tohle to je fakt impossible s těma tím týpkem. Ano, a takhle ještě víc spadni, prosím. OK.
Fuj, okej. Okay. Musím jít prostě do garáže. Otevřít. Jo, dobrý. To si děláte srandu, ne? Bude ten padlock key. Píče. Co tam bude? Meloun? Doufám, že tam bude meloun. Meloun, ok, je tam meloun, doufám, že tam bude padlocky. Ano, vím, že je něco v tom melounu. Let's go, dělej, Granny, dělej. Se mi děláš srandu. To se moc nevěřím, to se nevěřím, že by se to dal. Let's go! Let's go! Já jsme good ending. Let's go!